co ukazuje, že jsi chytrý. Jo. Pozor, kubo. On toho nechci být. Já jsem měl jen takhle ty nohy, já jenom říkám. Udej. Mě chtěl zabít. Jak jsi šel udělat před nám, než? No taky. To nebude záchod. No právě, že jsi zahytarý. Jo, jasně, aha. A je to krásný, pohodlný lavičky. Teší mi zvuk mechaniky v Polsku, ty oho, ještě ve hře, jak to vždycky takhle bouchne. Hmm.